Nechci nejde všichni po vás kvavy. Tak můžeš, tak můžem. Jedna otázka na začátek, nemáte někdo nabíječku na iPhona? Nové příchozí? Nemáte. Se budu asi hodit ve vlaku. A, tak teď otázka už na ostro. Co znáte z Meteora? Slyšeli jste o tom asi, že? Ale zkoušeli jste s tím někdo experimentovat? Ne. No. Pamatujete asi... Ježíš, já jsem si tady blbě přiházel slajdy. Pamatujete tento můj slide z minula? Mm-hmm. Jo. Jak jsem se snažil vymezit, kde vlastně je Drupal? Ve srovnání třeba s frameworky, že je rozdíl mezi CMSky a frameworky, tak právě Meteor patří spíš do těch kategorií frameworků a myslím, že někde tak mezi Railsy a Django v tom, jak prestižní to je. Takže je to Node.js framework a v Node.js světě, jak asi víte, tak není moc frameworků, které by se staraly o tu aplikaci komplexně. To znamená od klienta po server, frontend, backend, přístup k databázi, všechno v jednom frameworku, takových tam moc není a asi nejblíž Meteoru je Angular, ale ten se stará jenom o frontend. Jo. Jeho hlavní misí je super prototyping, kdy aplikaci, je to z webu jejich, prototyp máte během 2 dnů, hotovou aplikaci během 2 týdnů. Jo, jde o to, že si jste schopni velmi rychle nabušit základ aplikace, který sice moc pěkně nevypadá, nemá dořešenou autentizaci třeba poprávní a takové věci, nemá moc pěkné uživatelské rozhraní, nic se tam neanimuje a podobně, ale jste schopni otestovat ten koncept a hned to pustit třeba do uživatelského testování a zjistit aspoň už na pár uživatelích, jestli ten koncept má smysl. Jestli zjistíte, že jo, tak pak teprve jakoby řešíte vůbec nějaký vzhled, řešíte zabezpečení, robustnost a tak, jo. Ale podstatné je to, což má, líbí se mi na tom společnou vlastnost s tím Drupalem, že jsem tam schopný fakt rychle nabušit základ a pak řeším zbytek, jo, že a na jednom kódu, na jedné aplikaci, takže nedělám práci dvakrát, se většinou dělá s prototypem, který například si připravím prototyp v nějakém nástroji, které já vlastně ani nepoužívám, ale musíte většinou dělat práci dvakrát, takže prototyp pak zahodíte a pak programujete tu aplikaci seriózně. Jeho hlavní výhody jsou právě real-time aplikace. Zrovna tam ty dvě fráze jsou, jak se tomu přímo oficiálně říká, dokumentaci. Live page updates je takový mechanismus, kdy vy jste schopni pracovat se stejnými modely na klientovi i serveru a zároveň, když ten klient někde upravíte, tak se vám ta změna promítne automaticky na všech ostatních klientech a v databázi. Jo, takže je to dobré no v podstatě na cokoliv, kde potřebujete okamžitě reagovat s dalšími uživateli, na aplikace, kde máte kolaboraci, případně zobrazování nějakých živých dat a podobně. Jo, takový klasický příklad třeba live chat. Hotcode pushes je taková vlastnost užitečná hlavně pro vývoj. V demo, jestli budete chtít demo, si pak ukážeme, jak se dá upravit nějaká část kódu, uložíte a okamžitě se to promítne. Prohlížeč je taková pěkná volvinka, ale funguje to. Je to právě pomáhá to tomu rychlému vývoji, jo? Že pak jste schopni fakt jako ladit pořád a sledovat, jestli to funguje. Aplikace například v takovém případě, jestli ho máte jakoby na více stránek, tak se vám ta změna promítne, ale data zůstanou furt stejná, protože ty jsou persistentní v celé aplikaci mezi klienty. Pozice v té aplikaci zůstane pořád stejná, jo? Takže vy, když změníte kód, tak nemusíte tu aplikaci znova načíst, proklikávat se tam, kde jste skončili a tam dělat ještě tu změnu svými daty.
Jo, že když při tom hot code pushy jste pořád na té samé stránce. Technicky je to nad Node.js framework a v podstatě sada bashových skriptů pro rychlou vytváření nějakých scaffolding pro nasazení a tak. Oficiálně podporován je kromě JavaScriptu ještě CoffeeScript, ale teoreticky v tom se dá použít jakýkoliv jiný transpilátor. A zatím jediná podporovaná databáze je MongoDB. Zatím jediná, myslím si, že i na dlouhou dobu jediná, je hlavně proto, že ty modely v Meteoru jsou v podstatě to samé, co dokumenty v Mongo. Jo, že tam nejsou nějaké vylepšení nad tím navíc, je tam jenom prostě nějaký základní krát a podobně. Ale jinak je to pořád obyčejné Mongo a osobně si moc nedokážu představit, že by se například tam přidělala podpora pro relační databáze, protože to by bylo, aby se muselo v podstatě nasimulovat Mongo, protože to je postavené celé na jeho principech. Znáte Mongo? Ne. Ne? To je taková... asi zatím nejpopulárnější zástupce těch NoSQL databází. Není to relační v tom smyslu, že by to mělo tabulku a v té tabulce nějaké sloupce, ale jsou tam kolekce, což jsou jakoby tabulky, a potom dokumenty v těch kolekcích, což jsou jakoby záznamy. Akorát u těch záznamů nejsou ty sloupce, jste si schopni tam dávat jakékoliv hodnoty, co potřebujete. To v podstatě takové vylepšené úložiště JSON objektů. Jo, že můžete tam mít jakékoliv atributy různě, ve vývoji se vám to může měnit, neřešíte odlišnost schématu a podobně. Výhody to má hlavně výkon. Oproti dalším databázím je to řádově výkonnější, ale umí to pořád podobné indexování, umí to vyhledávání, umí to MapReduce, což MapReduce, znáte MapReduce princip? Dobře. Neodbíhám moc, je povoleno? Je povoleno. Dobře. Asi začal. Odběhni si kam. No, že když ukládáte různé data do té databáze, tak jste schopni si v ní nadefinovat nějaké MapReduce skripty, které při vhodné příležitosti například to vytvoří nějaké deriváty. Jo, že... Jsou jako triggery? Jo. Spíš pohlaví, ne? Ne, to spíš jako chceš jako na ty data se dívat trošku jiné perspektivy, že si jdeš vyristovat, co jiné, nebo si z nich děláš nějaké deriváty, nějaké data, které budeš potřebovat později pro další zpracování, ale databáze rozhoduje o tom, kdy se ty data spočítají a je schopná je dělat odděleně pro různé úseky databáze, což znamená, že když máme nějakou velkou aplikaci, kde je fakt hodně dat, které není schopný pojmout žádný fyzický stroj naraz, tak my jsme schopni ten MapReduce princip je schopný pracovat s každým databázovým záznamem jednotlivě. Jo, takže jsem schopný si takhle zpracovávat databázy, která leží rozsekaná na více serverech. Je to v podstatě, objektové databáze jsou v podstatě jediný rozumný princip, jak ukládat databáze v takových těch hodně velkých aplikacích, třeba těch od Google. Google v podstatě nepoužívá nic jiného než objektové databáze. Jo, protože jeho služby by se v podstatě do reálčí nedaly zvládnout. Hey, ale já to řekl, používá ten Big Data, ne? No, Big Data. Big Data. No, to je něco takového, něco mezi, no. Jaký ten derivát od MySQL, nebo to MariaDB, nebo tak něco? No, oni asi používají něco, to si myslím, že nemají. Používají něco, jo, ale na ty hlavní služby, jako Gmail. Ale kromě NoSQL je tam Big Table, ne? Ta sloupcová přece. No, no. Ono je to, ono je tam strašně moc různých obdob, jo, jak může to mít některé funkce z těch objektových, může to mít i funkce těch relačních. MongoDB je taková zrovna objektová, která má docela, tam se dají pokládat úplně normální, jakoby SQL dotazy, akorát nejsou ve SQL jazyku, ale jsou v podstatě
nevím jak to říct, je na to chybí slovník. V podstatě přímo v jazyku je nějaký interface, který má to přímo přes funkce a parametry voláte. V podstatě jak v Django. Jak v Django se volá databáze, tak přes ty objekty, tak to je v podstatě to samé. I to mnoho samotné na tom funguje. Jo, takže výkonnostní rozdíl tam je v tom, že se tam nemusí překládat do SQL a pak SQL si parsuje SQL a takové blbosti. Jak už jsme se bavili, tak v podstatě klasické SQL injection tam není možné a podobně. A já tě trochu naruším tu odu na MongoDB, můžu? No. A možná, že to je výběrem lidí, které sleduju, jako, ale já si o MongoDB slyším nějaké slova, tak jsou většinou negativní. V tom smyslu, že oni měli jeden průser za druhým, že prostě takhle jako mizí z ničeho nic data a podobně, jako, že to není úplně jako stabilní. No ale jak je ten cap theorem, tak oni jako rezignovali na takovou tu, teď nevím, které z těch písmenek je to správné, ale pokud jsem dobře četl tehda, když byla nějaká kauza, tak oni, MongoDB je dobrá. Vím, že bylo v té době, kdy já jsem sledoval, hodně používáno pro uchovávání logů. Jo, že prostě máš nějaký systém, ten je to prostě strašně moc rychle, jako tam strašně to fičí jako spousta dat a on to fakt všechno ukládá, jako je v tom borec. Jenže on to ukládá tak rychle díky tomu, že nemá potvrzované to ukládání. To znamená, když se nějaký každý pátý ztratí, no tak prostě se ztratil každý pátý, nebo když se ztratí prostě balík 100, tak se ztratil 100, jako. A to je prostě o tom, že oni nemají, to prostě on to nějak drží asi v paměti, díky tomu je rychlý, ale nemá potom zpětně potvrzené pro ty procesy, které měl validity, ty zápisy, nemá potvrzené, že tam skutečně bývá. Já o této kauze vůbec nic nevím, takže netuším, ale jako, já si tak říkám, tam bude problém možná někde jinde, protože Mongo se používá už na takových úlohách, kde myslím, že takovéhle věci by si netroufli. Fakt z MongoDB, jako říkám, možná je to výběrem těch lidí, jako, které sleduju, ale z MongoDB jakoby mám spojenou jakoby databázi, která je hodně kontroverze v tom, co tam vlastně oni dělají a za jakou cenu jako dokázali udělat třeba takovou propustnost za tobou. To není to úplně to. Mimochodem, jenom jakoby odbočka, když už se jako dovolil, jako, tak já si taky dovolím jednou. Četl jsem minulý týden, že třeba Postgre, klasická relační databáze, která tady s náma je nevím kolik let, tak jako je v té propustnosti, co se týče zápisu, ještě rychlejší snad než Mongo. A to je o tom, že mají tam nějaké jakoby, rozšíření, které speciálně pracuje s JSONama a když můžeš Postgre používat jakoby NoSQL databázi v tom, že dáš klíč a JSON. A pokud budeš takhle používat Postgre, klasickou relační databázi, tak se budeš velice rychle blížit jakoby, tomuto. Takže jakoby, ty světy, oni jednoduché rozdělili. To se to hodně rozdělili. MySQL taky už umí in-memory tabulky, klíč value. Takže někdo to měřil, ale je to velmi podobné memcache potom. Já to právě jsem chtěl říct, jako, že dřív byly relační databáze, pak se prostě udělalo nějaké hnutí NoSQL, který prostě se jelo úplně v jiných principech, ale teď prostě se to zase stírá. Jo. Do Postgre je mimochodem plugin s Redisem, což je zase další jako on-memory databáze a můžeš najednou mít jakoby relační databázi propojenou s nerelační databázi, kterou spolu nějak spolupracují, takže jakoby tohle byla jenom jakoby trošku jakoby MongoDB, že to možná není úplně jako takový svatý grál, který se tady objevil, jakože ono každé to řešení má prostě svoje a to byla veškerá myšlenka. Někdy otázka té replikace trošku, ne? Zase, že tady to je postavené na tom principu, aby to bylo... Aby to bylo jakoby, jasně, jo. Tam, že jo, ten cap theorem je o tom, že prostě máš vždycky dvě z těch tří písmenek, nemůžeš mít nikdy jakoby... Jo. Všechno. Takže buď to prostě se ti to lehce škáluje, ale za cenu toho, že to není persistentní. To si zjistí určitě. Zjistí si tak to. Tak je. Píše se to cap. Tak tady se říká, že někdo cap, tak úplně stejně. Jo. Já bych měl ještě jednu, jestli můžu. Právě jsem slyšel, že u těch NoSQL databází, tady bylo řečeno, že tam není možná nějaká injekce. Tak právě, že ta injekce je tam taky nějakým způsobem možná, že tak jak prostě u SQLka, tak i u NoSQLka. Se díbe, kdyby nešla, jako. Tam určitě budou nějaké bezpečnostní problémy, akorát takové to klasické SQL injection, jakože prostě do nějakého parametru je to jiný jazyk, ale dotazu SQL, tak... To je o tom, že jenom vyescapuješ si ty uvozovky a pak si ty vykonává nějaký tvoj. Tak tohle to přímo v Mongo nejde. No jasně, protože tam určitě tam budou vymyslet jiné věci. To už tak jako bývá. Ale pokračuji. Odbočka zpět. Takže chcete vidět demo?
Ani ne, dám si divou. Dobře. No. Možná to trošku zvětšit, jo, jestli to jde. Jo, já si k tomu jsem. Já? Už mám hodně piva. Command plus. No. Zvětší. Já mu zkoukal, jestli třeba tam to nejde. To máš command plus? No to jo, teď to dělám, ale... Máš českou klávesnici? To mám českou klávesnici. Command shift. Jasné, ne? No taky ne. To vždycky dělám takhle trapně. Neříkejte mi, že jsem celou dobu ztracel čas vždycky. Už to vidíte? Ještě tak dvakrát říkal, ale bude to dobré. Dobře. No můžeme říct, že jste kvůli foťáku, ale říkám, jestli na tom brýle. Už to vidí, prosím, dobré, dobré, dobré. Jde to? Jo? Koukám, že to je trošku rozostřené, někdo to kopnul asi. Druhá odbočka, můj první počítač se jmenoval také Bobík. Jo? Ano. Myslím, že se jmenuje Bobík. Tak to je pěkné. A neukradli ti ho? Bobík ne. Dobře. No, co jsem vlastně chtěl udělat? Jo. Demo. Kde to máme? To máme. Takové zdroje. Tady najdete takové základní scaffoldy jednoho mého kamaráda, který se v tom pokoušel udělat nějaké srozumitelnější tutoriály. To si pak možná najdete. Dots Meteor. Je tam velmi pěkný tutoriál, který fakt jde přečíst na jeden zátah a pochopíte, jak funguje celý Meteor. A líbí se mi, jak je velmi jednoduché to nainstalovat. Neměl jsem předtím v počítači ani Node.js, ani nic, ani Mongo, nic potřebného. Jenom tento příkaz jsem vpustil v konzoli, funguje to na jakémkoliv Unixovém systému. Nainstaluje se základní nějaké skripty pro Meteor, Node.js, Mongo. No, to v podstatě si ti stáhne bashový skript a spustí ti to u tebe nějaký bordel. Jo, jo. Přesně tak. To bych se bál. Já jsem se do něj díval, nebylo tam nic podezřelého, takže... Elegantní to je. Jo. Je to elegantní, jo. Takže. Dobrá, já si to skopíruju. To si mi nechce psát. To asi znáte. Create, vytvořit aplikaci. Tady je pěkné, že si takhle můžu přistupovat přímo k nějakým exemplům. Jde vypsat seznam? Nejde vypsat seznam. Jde vypsat. Jo, a můžu si přímo některé z předpřipravených nějakých ukázek jakoby připravit a pak se v tom hrabat. Takže, takový socializační prvek. Chcete účtování score nebo události, party jste, události, kde se lidi přihlašují, že přijdou, nebo to do list se štítkama. A nebo nějakou divnou hru, kterou jsem nepochopil do teďka. Tak jdeme tu hru, ne? No, pochopí někdo. Dobře, takže hru. Snad to pochopím tentokrát, nebo mi to někdo vysvětlí? Ne, tak asi to, co máš přichystané, to, co bude nejjednodušší, to chápeme všichni. Já jsem zkoušel akorát leaderboard, jsem se díval. Tam je leaderboard, jako si na ZDB ještě měl. Z stejně. To je strašně dlouhé slovo. Kolik volno si výběru? Tak, připraveno. Dobře, takže tady tímto mám spuštěný úplně jednoduše server, ještě nemám. Už je. Mimochodem, takovouhle krásnou věc Linux do teďka nemá. Má. Má? Pozor. Fakt jo. Jo, jo. Tak jo, tak se omlouvám. A kdyby neměl, tak se dá napsat JavaScript. Přesně, přesně. Zamyslel to Safari. Takže. V podstatě obyčejná aplikace, kde vyberu si nějakého hráče a připíšu mu nějaké body.
Jo, když přidávám ještě víc, tak mu to řadí pěkně. V podstatě easy to zvládne za pár chvíl, že? Ale... ještě to otevřu na dvou místech. Tak to funguje jakoby na obou. Jo, to znamená, když tady přidávám body, tak se upravuje vždycky model nějakého toho objektu, přidají se tam body, uloží se to, v tu chvíli se to odešle na server, tam se provede nějaká základní validace, to znamená, jestli například ten uživatel má oprávnění tuhle operaci dělat, jestli vůbec má oprávnění používat tenhle model a podobně. Pošle se to do Monga a zároveň se pošle avízo všem ostatním klientům, ať si tento model načtou znova. Všechny vrstvy od databázové až po šablonovací, tak tohle to podporují úplně přirozeně, takže já nemusím vyvíjet žádnou aktivitu, žádný kód navíc, jenom proto, aby se mi všechno aktualizovalo úplně živě. Jo? To znamená, šablony se načtou automaticky znova, všechny view se načtou automaticky znova v tuhle chvíli. No, a takhle to funguje. Můžeme si zkusit dokonce tady tohle. Akorát si nepamatuju, jak tam je ten kód, takže to budu dělat trošku klasičtěji. Máme leaderboard, to je to, co se mi zrovna vytvořilo. Děje se něco? Není to rychle ty JavaScripty. No, ten Sublime je někdy taky zasekaný. Úplně jednoduchá šablona, jo? Stránka, ty jednotlivé jakoby, části. Žádná zvláštní věc. Tak, no a zase. Command plus nefunguje. No, vidíte to? Nebo já můžu udělat takovou macovskou věc? Umí to Linuxy? To nevím. JavaScriptu. Jo. Já jsem to měl rozšíření. Dokonce bude rozšířeno. V Meteoru on vám samozřejmě umožní takovou nějakou trošku lepší strukturu souboru, kdy můžete mít na první pohled jistotu, co se spouští na klientovi a na serveru, ale v této jednoduché aplikaci to vůbec není třeba. Tady je v podstatě takové základní. Pokud jsem na klientovi, tak se spouští tahle část, pokud na serveru, tak tady tahle část. Nic složitého. Na serveru. Úplně z začátku aplikace si inicializuju novou kolekci. To je v podstatě model džangovský. Kdo tady znáte Django? Jenom myslím, že použije tuto terminologii. A stejné to je v Backbone. Jo. Aha, tak to znám taky. Dobře. Takže tak, jenom to globální proměna, to můžu jednoduše používat, a jinak je to v podstatě úplně normální, v podstatě mongovská kolekce. Na serveru v initu si tady k pokud nejsou databázy žádné záznamy, tak si je tady k vytvořím úplně obyčejný slovník, teda list, nic zvláštního. A tady si je nahážu do databáze. Tady vidíte v podstatě tu dotazovací syntaxi toho Monga, jo, že to je v podstatě jak v Django. A jak jsem říkal, tak je pěkné, že tady teďka si můžu přidat nějaké další políčko a nemusím řešit žádné schéma, žádné datové typy a podobně, prostě se mi to použije a v modelech se to pak objeví. A server v tomto případě neřeší vůbec nic. Jo, všechno ostatní řeší automaticky Meteor. Takže to je klientský kód. Toto je základní view, který nám vypíše v podstatě seznam těch hráčů, těch soutěžících. Úplně easy. V podstatě zavolám kolekci a všimněte si, že to je na klientovi a volám přímo do databázy. Zavolám si, podle čeho to chci seřadit, podle score a pak podle jména. A v podstatě nemusím řešit vůbec nic, pokud mám všechny data public. Pokud nemám, tak se přidá ještě obdobně jednoduchá funkce, kde mi přicházejí vždycky na serveru
ty dotazy od klienta, já se na ně podívám a vyspecifikuju, k čemu může přistupovat. On se tomu říká filtry a je to v podstatě takový v kódu zapsaný access list. Jo, k čemu můžu přistupovat, k čemu může ten klient přistupovat, kontrolovat třeba IDčko klienta, ať si vypisuje jenom svůj obsah a podobně. Dobře. Tady tohle session, to je ukládané taky v Mongu. A je to v podstatě taková většina key value databáze, v Mongu úplně hloupá, nic neumí, kde si můžu ukládat například nastavení, nebo cokoliv, jo. Zrovna session je zrovna taková část, která mi to hlídá pro každého uživatele. A tady se ukládá, co je zrovna vybráno. No a tady to asi je všem jasné, že? No. Když ťuknu na tlačítko přidat score, tak se mi zavolá zase databázový update, kterého hráče tohle z toho a inkrementovat score opět. Takže v podstatě tohle z toho, tenhle z toho kód, to je úplně celá aplikace a řeší to celý real-time chování a podobně. A tady máme tu knihovnu, šablonu teda. Na tady tom oproti Django se mi líbí věc, že můžu v podstatě několik velmi jednoduchých souborů šablon vložit takhle jednoduše do jednoho souboru, takže mám to po ruce všecko. A můžu vám ukázat teďka tu... To je ale jakoby, že o tom jako od reality je trošku odtažené v tom smyslu, že děláš nějaké takovéhle demo, tak se ti třeba vlazou šablony opravdu na jednu stránku, ale jo, jasně. Když děláš nějaké reálné věci, tak... A jako i v reálných aplikacích je hodně případů, kdy ti fakt stačí některou věc napsat velmi jednoduše. No některé jo, ale jako já třeba, když jsem třeba dělal prototypy, tak to takhle bylo, že prostě šablony bylo 5-10 řádků. Ale potom, když se začne převlíkat do nějakou kabátku, tak to prostě bývá vždycky stránka. Jo, jo, jo. To je, záleží. No. Jo. To je možná taková ta funkce do prototypingu, no, jo, že to máš rychle uděláno. Demo, to je není moc co víc vymyšlet na tom demo. Takže doporučuji, podívejte se na dots.meteor.com, tam najdete tento jednoduchý příklad, jak si nainstalovat Meteor velmi jednoduše a začít si s tím hrát. A já bych jenom dobral, že by to bylo dobré dělat ve virtual boxu. Který jsme probírali, protože nevíte, co ten první řádek pro vás... Přesně tak. Přesně tak. Je to možná. Ještě taková jedno upozornění, chtělo to po mně rutovské heslo. No, tak já bych ještě pro škárovi, kdy teda na Linuxu jde najít tohle rychle change root, což jako myslím teďka vážně, to znamená, jo, celé prostředí, protože nebudu potřebovat x a nic, hodím to do adresáře, najít tam v podstatě celý systém a nemusím to virtualizovat, je to během pár minut, nebo je to z toho virtualizačního overheadu, že? A když by tam bylo nějaký požadavek, že něco, která dá nějaké systémové cesty, tak to se vyřeší sám. Tak to je, on je sám svůj je, systém vlastně. Jo. Jediné, co si musí nalogovat ze systému, je proc a možná proc CSDF. A jinak veškeré věci si dělá už jako lokální. On je sandboxovaný v podstatě plně, celý systém. Jo. Tady to určitě bude nějak taky, jo, jako... Na Macu je pro mě jednodušší si spustit VirtualBox. To jo, to ne, ale je tam ten overhead zase toho VirtualBoxu, jo. No. Pokud bych potřeboval ještě někdy víc, jo, dělám ještě něco jiného najednou, tak... My bavíme třeba, že máme 80 těch strojů. Ale ne, může jako... Koupíme si paměť a je to úplně v pohodě. A change root jako neřeším, no ale asi je to dobré. Je tam nějaký, jakoby, je tam nějaké ale? Xka, no. Jako neřešil jsem nic, co by bylo, jako kdyby na Xkama, jo. No, pak se šel stáváš blbě k dalším službám systémovým. Když spotřebuji dělat s nějakým démonem, tak
do toho systému, který je jinde. Jako všechno si to zkusíš v tom sandboxu v podstatě, jo? No. Potřebuješ být tam, on sebe nedostává. Posítí jako. Mm-hmm. Jo? Takže pokud je na síti, tak se dostaneš do posítí, jo? Kdyby si byl na jiném posítí. Jo, jo. Jenom jako tady se bavím o tom skriptu, kdyby to chtělo být něco, co mi udělá něco jiného, tak já sandboxuju kompletně s celým systémem jako bokem. Pokud to nespouští nějaký jiný uživatel, což samozřejmě, když to chce rootovské heslo, tak je to. A o tom to asi je, že jo? Aby si nepřistoupil k nějakému démonovi. Mě trochu děsí to, že to chce rootovské heslo, ale kdyby nechtělo, tak to neřešíš. Tak to vyřešíš. Jo, jo. Tak jo. Dobře, no, takže tohle je takový konec toho lighting talk. Základní prvky, na kterých Meteor staví a proč byste ho měli vyzkoušet. Data on Wire, to je přímo seznam z jejich webu. Je to to, že ty data máte všude stejné data, nestaráte se úplně viditelně o persistenci, nestaráte se o to, aby všichni klienti měli čas všechny data, nestaráte se o konflikty, když se změní data někde a podobně. One Language je to JavaScriptu klient server, můžete sdílet stejný kód mezi klientem serverem, různé utility a tak. Stejné knihovny můžete používat. A databáze všude. Můžete přímo z klienta přistupovat do databáze, samozřejmě s nějakými těmi filtry, ať se zaručí bezpečnost, ale je to velmi jednoduché a rychle psaní čehokoliv. Takže v podstatě můžete použít úplně stejný kód pro práci s daty na serveru klientovi, všude to je stejné. Latency compensation. Je tam takový pěkná funkcionalita, že jakmile si načtete v klientu nějaký model, tak se v klientu nakešuje a při jeho dalším používání i v různých dalších částech aplikace tak se nenačítá znova, ale pořád se vám hlídá, jakoby, aby ta cache byla aktuální. Jo, to znamená, že když se změní na serveru, tak se změní tohle i na klientovi a všechno další, co je na to navázáno. Zároveň se přesouvají jenom ty data, vždycky komunikují. To znamená žádné hotovy HTML markup, který musí lítat po síti a všechno zpomaluje. Tady se fakt cestuje prostě jenom JSON objekty, pěkně rychle. Full stack reactivity. Jestli nemůžu vzpomenout, co to znamená. Dobře, další. Embrace ekosystém. Tady jde o ty různé pluginy v Node.js. Různé, všechno možné, co je pro Node.js, tak funguje i v Meteoru. Na klientovi i na serveru, jeden jazyk, jeden coffee script. Je to pěkně, jako jednoduché. A simplicity equals productivity. Tady jde o to, že už při tom prototypu používáte velmi jednoduché API, které v productionu není o nic složitější. Jo? Že je to strašně jednoduché v tom napsat cokoliv i velmi seriózní věci. A ještě jsem si vzpomněl, že tam jsou takové smart packages, tomu říkají. V podstatě takové moduly, které si zapínáte, vypínáte. A jsou tam předpřipravené věci na autentizaci přes různé OAuthové služby, přes jméno, heslo. A teď nechci kecat, ale je tam to hodně. Zatím je Meteor v docela rané fázi vývoje, kdy třeba ty smart packages zatím není uvolněno vyrábět smart packages i třetím stranám, zatím to je všechno přibalené v tom Meteoru. Ale v budoucnu se to chystá, že trošku usadí API, tak bude možné normálně sdílet ty moduly pro Meteor, znovu používat a podobně. To je asi vše. Honzo, proč jste si to vybrali? Jako, prošli jste si nějakou cestou, že jste skončili u toho Meteoru a jste si říkali nějaké jiné věci a nějak vlastně přesvědčovali? V podstatě zjistili jsme, že budeme potřebovat pro kolaboraci řešit takové ty problémy, jeden uživatel něco změní
co se má dít, až druhý uživatel se pokusí o jinou věc, která je v tom konfliktu. Jo? Ve všech ostatních technologiích se tohle z toho prostě musím vyvíjet extra úsilí a v každý případ fakt jako řešit nějak. Meteorou se tam to řeší úplně přirozeně. To jsou transakce, ne? No, ale oni tam mají nějaké zámky, přece ty data se můžou zároveň na dvou klientech změnit a než to přeputuje po celém internetu, tak stejně to tam musí nějak hlídat. To hlídá Meteor. Nevím konkrétně, jak to hlídá, ale jak k tomu dojde. Dva uživatelé různým přistupují ke stejným datům. Jeden to přepíše na něco nového a tomu druhému se to neprojeví, tak to taky změní a může tam uložit zase jiné data, že? Tak ten Meteor by měl jako pomoct tomu, aby se to tomu prvnímu změnilo. Tam konkrétně vím, že validace... Dva na jednou, tak to nejdomu nevím. Transakce... No jo, já jsem to myslel jako z toho dva pohledu, že když by se dva snažili o to též, tak to jeden jeden vyhráje, že? Zrovna nevím, jak se řeší tento případ, když fakt budou dva soutěži do stejná data, ale vím, jak se tam třeba řeší, když server vyhodnotí chybu ve validaci, znamená, že upravím nějaká data, přijde to na server, tento ve filtru zjistí, že je něco špatně a zamítne tu změnu, tak předtím, než to server zpracuje, tak se na klientovi okamžitě updateují ty modely a ve všech šablonách se to projeví, ale jakmile server později zamítne ten požadavek, tak se to zpátky vrátí tomu klientovi a celé jeho modely se revertnou do původního stavu. Jo? Takže já předpokládám, že tento princip tam je jako nějak dotažený i přes ty v případě konfliktu, jo? Že se to revertne. A jak je řešené to, že vlastně ty jsi klikl na to tlačítko přidat třeba nějaké skóre u toho jednoho a automaticky se to projevilo i v tom druhém prohlížeči? To jsou asi WebSockety, no. Teď si nejsem úplně jistý, jestli WebSockety tam jsou už úplně, ale vím, že za začátku tam byly takové ty, takový ten dlouhý HTTP požadavek, který čeká, že něco stane, ale slibovali, že WebSockety budou velmi brzo. Jo? Takže můžem, myslím, že můžeme počítat s tím, že ty WebSockety tam budou, než dokončíme vývoj něčeho. Co v tom teda konkrétně děláte? Je to tajný? Není to tady, prostě škýtáte, jestli to tajný. Takže tak na vteřinu... S každou povídeřinu tam mluví je tajnost. Ne, je to cloudový hosting pro webové aplikace. Z začátku asi jenom PHPčkové, ale potom i Python, Django, Node.js a podobně. Kdy máte vývojové prostředí, které vám řeší Destage Production. To znamená nějaký oddělený vývoj, testování na oddělených prostředích. Je to v podstatě to samé, co používá každá trošku seriózní firma, akorát my to máme předpřipravené, velmi jednoduše k použití, k naučení. A Meteor tam bude řešit právě uživatelské rozhraní pro ovládání toho cloudu. Honza, potkáváte se, jakoby, nebo řešíte jakoby během toho vývoje právě takovou tu nezralost toho systému? Že prostě narážíte na chyby, které prostě jsou nevysvětlitelné a pak dospěte k tomu, že to prostě tím, že tam je chyba, která je chyba. Je to velmi, zatím jsme ve stavu prototypu. Jo. Zatím jsme na ní takovou nenarazili, jo. Ale lidi, co to, i kluci, co to programujou, tak už v tom dělali pár projektů a mají v tom docela dobré zkušenosti. Jo. Jo, a jako celku jim věřím v tom, že jsou schopni tohle co dotáhnout. Jaké by byly alternativy? Ještě jako víš? Jako nic jiného než Meteor? Když jste rozšiřili. Nějaké derby, no. Derby, JS, no. Neznám. Asi Node.js a něco jako vlastního nativního. No. Jako Angular je docela dobrý v tomhle tom, akorát nevím o ničem, co by ti řešilo takhle automaticky tu real-time aktualizaci dát všude. Tak automaticky, no, ale jako signál. Ale jako relativně jednoduše to vyřeší asi všude. Jo. Jenom já jsem zrovna hlavní impuls, proč jít do Meteoru pro nás byl v tom, že my tam potřebujeme. Zjistil jsem, že pro uživatele bude hodně ceněné, pokud při zadání nějaké události, třeba spustí se deployment něčeho, tak tam uvidí progress bar, který se bude hýbat. A tohle z toho udělat tak, aby mi to nezabilo server, tak to asi nezvládnem. Jsi dělal animovaný GIFem, no. Každé řešení má jednoduché řešení. Každý problém má jednoduché řešení. A
Dolku srpení tam ještě. Jako všechny progress bary stejně lžou, jako, tak co? No tak já chci, aby ten můj méně lhal. Malá lež nebo velká lež je pořád lež. Jako, já nevím jak vy, ale mě třeba u instalace osmiček, jenom do VirtuaBoxu, mě fakt jako vytočilo, když tam byl ten progress bar, který letěl, pak konec proběhnul koncem a začal úplně zase na začátku, tak jsem si říkal, ty jo, no tak to nebude. Se já všechno s tím můžu řešit třeba každou... taky ne, XPčka jedou prostě no. Jako celou dobu dobře a posledních 5 minut trvá hodinu třeba, že jo, nebo tak nějak, jako ten progress. No, tak sedmičky přibyvá. Tak vidíte, sere nás to všechny a je to vám změní. Hele, mezi náma, jako, kvůli progress baru bych Meteoru nevolil, jako. Tam jde i o jiné věci, jo, hlavně tu kolaboraci a to živé zobrazování stavu a podobně. Jako určitě, my se zapravili tady bavili, jako jak je to udělané jako pod kapotu a zase jsme k tomu, že tam budou asi nějaké ty webové sokety nebo něco, ale zase Petr říkal, že možná ani ne. Protože ale je, jako určitě v těch moderních prohlížečích, no. Jo, ale jakoby... Já vím, že začátku tam ty web sokety nebyly. Ostatně, jak je to, je to nějak omezené na nějakou škálu prohlížečů nebo tak? Tak to pak musíme... Nevšiml jsem si ničeho. Jako já nevím, v ješetce to asi nespustíš, ale... Jako... Jako tak, jak jsem to popisoval, tak mi přijde logické, že prostě fakt jakoby trvalo nějaké spojení se serverem a oni si navzájem posílali zprávy a nějak ale to nerozjedeš všude, že? Právě jakoby víš o nějaké jakoby velké, že je na to v tom napsané něco velkého? V Meteoru? Asi ne teda. Někdo musí být první. Jo, přesně tak, někdo musí být první. No tak je tom jako minimálně ten to-do list. No, tady je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest aplikací. A žádnou z ní jsem nikdy neviděl, jo? A jako, abys ti to vydrželo, když tam připojí 5000 A to ten Node.js zrovna řeší, asi pamatuju. Ale jako Node.js to je docela dobrý. S tím je úplně jako, že... a on zase k tomu určitě dostane ve třetím tolku, jakoby, ale hej, mě úplně dostává, jako pravidelně, náhodně, ale pravidelně, jak my jsme strašně pozadu a je prostě věci, které už dávno ve světě jako nějak fičí. Já jsem před 2 lety byl na Webexpu a tam mluvil právě, jak jsem měl po tom apiariu, ten Jakub Nešetřil tam mluvil o Node.js, v té době to nikdo neznal. On tam prostě řešil právě nějaké dema, které byly už samo o sobě psycho, že na serveru jede nějaký JavaScript, v té době to prostě nikdo neřešil, že to prostě se normálně nedělal. Byl nějaký projekt, ale ten nebyl tak jakoby Rhino, myslím, nebo něco takového, a nebyl tak používaný. Ale Node.js řešil to, že byla tam nějaká real-timeová hra, která prostě dokázala připojit, já nevím kolik, ale hrozně moc lidí. A oni právě takovýmhle jakoby live způsobem nějak jakoby měnili něco, ovlivňovali se navzájem. A bylo to o tom, že prostě ten JavaScript má takové ty, že si dáš callback na nějakou událost, tak se prostě s každým vytvořila jakoby nějaké spojení a každá ta nitka prostě měla svůj callback na svém konci a dokázalo to neskutečné počty. A tohle bylo 2 roky zpátky, jo, jakože prostě my jsme teďkom už někde jinde, mašiny jsou někde jinde. A prostě zase jako se řeší jakoby to, co už je dávno jakoby se ti vyřešené. A tady prostě PHP komunita neustále jasné, co je jakoby možné. Jako mi to přijde, jakože jsme fakt... Jo, jako já to potkám docela často. Zrovna nedávno se mi stalo, že se sami trochu plazí v té designové komunitě. A jako zrovna mi řekl jeden Ostravák, který tady dělá prostě UX-ko, tak říkal, tyjo, ale teď asi fakt jako bude dobrý ten mobile first trend, jako, že to je velká novinka. A já jsem si ty vole, jsem o tom četl před 2 lety, jo. A tak to je prostě pořád, no, to se prostě to pořád vrací, jako... no. Takže jako já si myslím, že ten Node.js, pokud má jakoby někde na pozadí, tak jako samotná ta technologie, si myslím, že už jakoby hodně jakoby předurčí to, že to třeba tyhle ty věci jako nějaké real-timeové nebo to, že to bude nějak školetelné, už to má jako přirozenost v sobě. A pokud to před 2 lety řešilo prostě nějaké věci, které mi teda ohromně, tak si myslím, že teď to bude někde dál a to jako naučit z nějak nesleduju, já nevím, co tam... Jako konkrétně Meteor je asi 2 roky starý, nevím jak přesně, a myslím si, že za ty 2 roky uběhl dost dobrou cestu, jo, že já bych ho rozhodně bral vážně. Ještě o něm uslyšíme.
A já právě, že možná až tak odvážně ne. Přednáška. Nebo roce, když je potřeba. Když se dva roky nemáš žádnou... No. Některé věci musí přeběhnout dobu a je to špatně, že? Třeba to bude dobrá cesta, kdo ví, jakoby, ale... Já jsem to říkal právě Honzovi předtím, než jsem začal mluvit. Já si pamatuju ty věci hrozně vizuálně. Já tuto stránku vím, jako mám v hlavě jako dlouho. Jako možná, že jako potom, co oni byli ven, si pamatuju to pozadí. Jako. Ale v té době jako se nevěděl, co je. Já jsem tam jako viděl, odešel jsem. Ale zase na tom titulu sledují nějaké lidi. A jedna jako z takových autorit, které sleduju, tak tam měla nějakou takovou negativní poznámku právě nějak ve smyslu, že ten projekt byl nějak zafinancovaný nějakým brutálním balíkem peněz, bůh ví od koho, jakoby. Mm-hmm. A měl nějaké pochybnosti, jak to obecně s open sourceovým projektem bude dál, až mu ty prachy dojdou, nebo něco v tom smyslu. A jako zapamatoval jsem si to jenom kvůli tomu, že ten člověk, který to napsal, tak si ho jakoby vážím a on normálně nehejtuje. Jako on normálně jakoby nedává jakoby nějaké negativní jakoby hlášky ven. A kvůli tomu jsem si to jakoby zapamatoval, když potom Honza říkal, že vlastně zkouší něco zapravit, tak jsem to hnedka vzpomněl jako na první věc. Ale jako nechci to tím jakoby posílat do nějaké negativní roviny, jako nebo to, ale vím, že prostě zase nějaké reakce, které jsem sledoval, tak byly jakože, že nějací lidi měli právě úžasnou přednášku na nějakém Django konu mimochodem. Byla nějaká úžasná přednáška o Meteoru. Ale právě říkal, že bude, jak to bude s tím projektem dál kvůli těm penězům, jako, že jsem to nedokážu moc představit, jako, že mu to nějak naštimuje právě s tím, jak je to zafinancoval a jak to bude celé jako, řízeno dál. No. Můžu jenom ukázat ještě tu stránku Meteoru. Mm-hmm. Tam brzy vyjde verze 6.6.6, takže tam se asi bude uvidí, jestli ty to... Jo. Je to evil na moje, jo? Hej, a vy třeba nemáte nějaký, vy jste řešili nějaký, měli jste nějakou debatu nad tím, jestli to není jakoby risk jít do toho? Jako nebojíte se toho, že to... Celý náš biznis je risk. No, tak to zrovna spolehnout se na Meteory je to nejméně riskantní v našem biznise. Kdyby to našlo, tak jste jakoby high, nebo máte možnost taky dělat? Je jako, i kdyby to mělo stagnovat na této verzi, tak jsme vysmátí. A to chcete dělat jako hosting, jakoby, to jsem vlastně říkal, prostě. Ne, to jde jenom uživatelské rozhraní, jo. Zbytek systému bude částečně v Pythonu. Komunikace tam bude přes Rabbit. MQ. No, jako DTN uživatelské rozhraní. Třeba přepsat, že? Ten má ten no. Slavický, že? Java bude tam hned. Bude tam slavický. Ne, slavický. Návrata. Bude chvilku strpení. Hej, já jsem to možná až můžu přehnat. Díky za moc o to. Tady máte všechny ty balíčky, co všechno tam je teďka dostupné. Chce se ještě někdo něco zeptat k Meteoru? Co neptejte, já nic nevím. Říkal jsi tam něco, že se dá měnit ten kód a... Jo, tam můžu ten review, nějak code review. Odpuš. Vy jste tam naznačil, pak jste mě hned neukázal. Jo. Živě to ladíš. Tak chviličku. Já si právě myslím, že to je jako kamera z toho supertového spojení, že jakmile jako on zadetkuje nějakou změnu na serveru, tak ti pušne prostě změnu jakoby kódu a on na to nějak zareaguje. To musí být nějaký reaktor, který to furt... Lukáš, je to takový light reload, ale jakoby vzdálený, ne? Dobré, takže tady tento titul, jak jsem asi zmínil teďka, dám uložit. A je to tam. Jo, update se mi aplikace a mimochodem jsem zase ve stejném listu, jo, že mi prostě udržel tu adresu. No vlastně, Microsofti teďka no. Visual Studio to udělali úplně stejně, oni tam mají nějakou podobnou technologii, která umí jakoby taky přes websockety jakoby navázat browser na Visual Studio a když něco změníš, tak jakoby umí poslat tomu browseru, ať se jako to teďka se objevuje trošku častěji, no, u různých technologií. A jako zrovna Meteor jako jediný to má, myslím, že přímo základu, všude jinde to vidím jako nějaký plugin, jo. Když děláte šablonové.
Je to všecko k Meteoru? Máte někdo? Ode mě vše? Tak díky Honzovi.